Byla jsem na pár pohovorech, ale to vždycky nedopadlo. Buď to bylo nějaký takový to nabízení, takový ten telefonista, že voláte lidem a je to prostě nezajímavý a musíte se akorát spát těm lidem a není to prostě ono. Takže to jsem určitě nechtěla. My jsme byli v situaci, nejenže soudci nestíhají soudit tolik, kolik případů napadá, řečeno tou soudní hantýrkou, ale dokonce ani ta kancelář, ty administrativní práce potom nestíhaly to tempo těch soudců. Na tom úřadu práce pak už taky jako nebyli moc nadšený. Oni, když už jste tam pak rok a díl, tak už na vás taky jako koukají, jakože proč nemáte tu práci, vypadáte pak, že si vůbec nehledáte, vypadáte taky blbě docela. Nebylo to vůbec příjemný, no. Ministerstvo práce a sociálních věcí České republiky uvádí dokumentární cyklus o projektech Evropského sociálního fondu Na cestě do práce. Projekt zefektivnění činnosti soudů se u našeho krajského soudu v Ústí nad Labem díky tedy spolupráci s Ministerstvem spravedlnosti projevuje především v tom, že jednak přímo pod hlavičkou krajského soudu v Ústí nad Labem máme zaměstnaných 8 zaměstnanců a jinak v rámci celého severočeského justičního kraje máme dohromady asi 46 zaměstnanců. Já jsem v roce 2010 vystudovala střední odbornou školu Interdact tady v Mostě. Obor informatika v ekonomice s maturitou. A pak jsem vlastně v září jsem se šla zaregistrovat na úřad práce. Je to tedy projekt, který je třeba chápat jako určité nesystémové posílení našeho severočeského regionu justičního, který by v rámci běžné zaměstnanosti a běžných možností našeho rezortu Ministerstva spravedlnosti jenom těžko stíhal nápor administrativní práce v těchto soudních odděleních. Pak jsem byla na úřadu práce vlastně rok a půl, takže dlouho. Hledala všechno, ale prostě. Práce prostě nebyla vůbec nikde. Tak jsem jednou napsala tady bývalý paní ředitelce e-mail, jestli by tady neměla volné místo pro mě. A ona mi vlastně dala vědět, že se tady bude rozjíždět ten projekt a jestli bych měla zájem se přihlásit do výběrového řízení. Pracovníky do těchto pozic přijímáme z pořadníku těch, kteří prošli nějakým přijímacím testem na řádného zaměstnance, ale na které z našich rozpočtových prostředků a ani s ohledem na omezená tabulková místa zaměstnanců krajského nebo okresního soudu nemáme prostředky, tak těmto jsme mohli nabídnout za prostředky Evropského sociálního fondu, že je to počáteční období můžeme zaplatit. A u těch, kteří se osvědčili, a pokud se podařilo uvolnit nějaké místo vlastně stabilního kádru, oni mohli potom postoupit jako stabilní zaměstnanci a zase na jejich uvolněné místo, placené z těchto strukturálních fondů, jsme mohli přijmout další adepty. Pak jsem vlastně šla na výběrové řízení. Mně přišlo, mám asi 20 uchazeček a uchazečů, nejenom ženy, ale i muži nám přišli a dělali jsme vlastně výběrové řízení, kde nám vlastně museli na počítač i napsat určitý diktát a i jestli umí pravopis a tak. Od té doby už jsem 3 roky tady. Byla velmi, velmi šikovná, co se týče práce na počítači, byla velmi rychlá. Pracovala velmi dobře na počítači a i diktát měla velmi slušný. Vlastně se všemi těmi lidmi jsme udělali dobrou zkušenost, asi protože jsme měli i štěstí a dobře jsme vybírali. Důkazem toho je to, že vlastně z těch 8 lidí už dneska 3 máme jako své kmenové zaměstnance, které jsme si vzali prostě do stavu. Já jsem na pozici zapisovatelky na vyšší podatelně a starám se o správu datových schránky a pošty. A vlastně o příchod nových věcí, nových zápisů. Vlastně jakýkoliv návrh, jakýkoliv podání přijde sem na soud, tak to musí projít přes nás. My ho musíme zapsat a nahodit do systému. Takže to vlastně děláme my tady. Vlastně kompletaci celého spisu, než to jde nahoru na oddělení. Určitě se nám tady snížily nedodělky, co se toho týče, a hrozně jsou na naší pomocí. A byli bychom rádi, i kdyby nám tady mohli zůstat i potom. Datovky na rozházení a exekuce vytisknu potom ještě, jo? Tak jo, děkuju. Že mi to zvedlo trošičku sebevědomí určitě, když vlastně jsem byla rok a půl na úřadu práce a teď tam vidíte ty lidi, jak prostě tam čekají ty fronty a každý se tam rozčiluje a nervuje, že nemají práci. A pak vlezete sem a najednou máte dva roky zajištěnou práci, máte vlastně zajištěný na 2 roky příjem.
Určitě pomohlo jí to. Myslím si, že jo, myslím si, že je spokojenější. Našla tady i jiné kamarádky, našla tady i soudržný kolektiv a tak. Takže si myslím, že je to velkým přínosem i pro ní. Ty naše zkušenosti s ní byly natolik dobré, že když se na soudě v rámci prostě organizačních změn a běžných posunů, ke kterým dochází díky tomu, že lidé přichází, odcházejí a nastupují na mateřské dovolené a tak dále, tak když se uvolnila pozice ve vyšší podatelně, tak díky té velmi dobré zkušenosti, kterou jsme s ní měli jako se zapisovatelkou, jsme sáhli po ní a dokonce jsme ani nevybírali v nějakém výběrovém řízení a prostě přímo jí jsme tu pozici uvolněnou obsadili. Že vlastně my zapisujeme úplně všechno tady, co jde na ten soud, takže každá máme vlastně svoje oddělení, které zapisujeme a to už je pak složitější, no. Když musíte vykoumat, kam to půjde. Kam to zapsat. Hlavně dobře. Nejen, že funguje ta kancelář, ale my jsme se díky tomu, že jsme to ještě teda spojili s nějakými organizačními změnami, dostali k tomu, že dokonce i ti soudci dokáží více soudit a rychleji soudit. A ty soudci nemusí dělat ty banality a mohou skutečně dělat ty věci, které dělat musí, to znamená soudit. A mají na to víc času a mohou to dělat lépe a mohou to dělat rychleji. A je to obrovsky znát na tom soudu. My jsme opravdu rádi, že zrovna tato aktivita ministra spravedlnosti je ta vydařená, která opravdu přinesla slibovaný efekt a můžeme říct, že opravdu množství dokumentů vyřizovaných těmito zaměstnanci je vysoké a s jejich činností jsme velmi spokojeni. Já si myslím, že když jakože opravdu chcete, když se fakt snažíte, takže ta práce se jako dá najít.